výsledek, který jsem získal, takže bych to měl přijmout s jistou pokorou. A přesto se zeptám na vaše vnitřní pocity. Jste spokojený, nespokojený? Čekal jsem víc, ale tím pádem jako jsem vlastně spokojen. Vy jste čekal postup do druhého kola, říkal jste, že na to bude potřeba zisk hodně přes 20%, nakonec je to oproti očekáváním výrazně nižší. Proč? Protože většinou voliči zřetelně podle těch výsledků, které vidíte, zvolili dva kandidáty na jistotu. Čili domníváte se, že taktizovali voliči a volili toho, kdo má největší šanci postoupit do druhého kola, takhle jste to mysleli? Ano, vypadá to tak. Ono je to čerstvé, nicméně víte už teď, že byste v kampani udělal něco jinak? Ta kampaň měla začít daleko dříve, ne až v září. To je jediné, co bych k tomu mohl poznamenat, protože jsem tam měl poměrně málo kontaktů s voliči napřímo. Vy jste včera řekl, když jste hlasoval, že pokud bude volební účast nad 68%, bude to všechno, co je nad 68%, ve váš prospěch. Nakonec máme tady volební účast 68,16%, čili jak hodnotíte tu volební účast a jak se podle vás promítla do výsledku té volby? Ta volební účast je vysoká a je to dobře, že je ty volby takovýhle zájem a promítla se samozřejmě tím pádem i do těch výsledků, ale to je na hodnocení, které přijde později. Já jsem to své hodnocení toho, co se stalo, co nemá společného s volbama, co má spíše společného s tím, jakým způsobem se v Čechách vnímá minulost, tak už jsem ho komentoval. Platí. Jako bývalý disident se musím trochu podivit nad tím, že prezident bude vybrán z jednoho ze dvou lidí, kteří mají velmi podobnou minulost. Nejenom, že byli v komunistické straně Československa, ale oba měli něco společného s komunistickými tajnými službami.